Zdravím všechny amatéry, profesionály a příjemce mého kanálu, vítám vás u dalšího dílu z hry Team Fortress 2. Dneska budeme hrát za snipera. A opravil jsem TF, už se mi neseká, doufám, nesekalo se mi, víte, 50 snímků. Snímků mám 80, 90, 70, 60, ale ping je na 40. Si dělá prděl, ne? Ty vole, mi dal fed do zadku, ale to už jsem jednou říkal. Tak, Remento. Takže, hraju. Ataka, defense. Brání mi tady nějaký ten bot. To je ten blbá mapa na snipera, ty já jsem chtěl za ní jít, protože mě to za ní začalo trošku jít. Tak jsem to zakřik právě. OK. Tady dáme demomana. Sexy demomana. Oh yeah, a jdeme na to. Tak, moje nejoblíbenější postavy. Sniper a Demoman. Jdeme na to. A tím nic, žádný kill. Tady je blbý, že to. Pojď, hezky, pojď. Dáme ho. Tady je Ingeny, no, máme ho. A tady jsem trénal, pozor, pozor zase. Ou, zabil nás Heavy. A jo, zabili taky, takže super. Je tam ta Sentryna. A dostal jsem věc na pyra, super. Je to teda úplně k ničemu, ale to nevadí. To je taková ta ohnivá skra, která zapaluje, když jako seknete. Vidíme tady nějaký bombičky. Tam nic není. Tak, musíme někoho najít. Já to odpálím takhle kovnu. Dobrý, ho zabili. Myšel nějaký protivník. Ty vada, to je. Jaký tam ho? Tam je ta Sentryna, ty vada. Víte, co ještě, že oni na nás neutočili, stojí tam vzadu a... My nemáme Sentrynu. No, máme jednu. Tak pojďte. Mějte mě sama. A chytej. Jo, mám kill. Tak, assist, nice. Pěkně nám to jde. Ta Sentryna. A nezničil jsem ji, furt je. Svině jedna. Tak. Mám se, že nebylo delší dobu pořádné video. Byl ten teďka ten vlog, ten byl docela podle mě dobře, takový vtipný. Ale já jsem měl strašný problémy se sekáním a za druhý jsem si koupil GTA 5, jo. Na kterou natáčet bohužel asi nebudu, protože ona je náročná hodně a můj počet by to asi neunes. Ale mám ji, tak jsem ji hrál a natáčel jsem. Že oni jsou až tam vzadu. Oh, spy, spy. Vyjde tudy. O, tak nic. Tam je ten heavy. Pozor, má i kritiky. Zabili nás. Teď by se hodil možná ten sniper, ale zůstaneme u demona. Pozor, pozor, pozor. Scout nám tady snažil se zabrat bot, ale nevyšlo mu to. A my jsme to zvládli. No. Tyjo, ty heavyové, ty jsou nepříjemný. Ten by můj, ale. Tohle už je spy. To říkal. Ty, já jsem se zranil o svoji ránu, ty. Mám tady lékárnu. A jdeme dál. Co nám to jde? Už nehraju jak šašek, trošku jsem trénoval. No dobře, jak jsem to tak křiknul, tak vedem snipera. Budeme dneska střílet mezi sniperem. Ty jo, ten toho získal. Mezi sniperem a s demomenem. Pojď. Spy. Slyšel jsem spy. Ten jde. Kde ten sama? Co to bylo, co to bylo? Já hořím. Nehoř. Dobrý. Ne, on dostane zase kritiky, ty vole, si až srandu. Dostal pěknou hlavku. Pěknou hlavku. A možná v příštím díle, což bude asi zítra, bude Makery, legendární Makery, který si můžete pamatovat z
z minulých dílů. Ty základní, které mají u mě největší oblibu, nejzde zhnutí. Bum. Tak. Budu se to snažit dát už trošku víc profesionálně, dávat víc skillů a tak, ne jak předtím. Tak není to tak nudný, si z toho něco i vezmete, nejenom srandu. Tak. No, není pomalu. Já nevidím, jak přesto, jak tam on pálí. Oh yeah! Při wordplay, frér. Oni mají někde port, podle mě. Podívejte, tady vůbec nikdo nechodí. Tyhle si vzal lékárnu. Trapák jeden. Vy ho zabil, no ale vzal si lékárnu. Nevadí. Ale ne, co se tady děje, co se tady děje lidi? Dobrý, dobrý. Takhle vylečit, vylečit. Dobrý dispenser tady. Nice, oprav to kámo, pěkně, pěkně, a jdem, bráníme, ještě 7 minut. Oh, to se netrefil. Já se jenom podívám tady na hodinky, tak, dobrý. Netrefil, jsem zeklý trošku na CSko. Hova. Hořím, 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 rychle uhasit potřebu. Díky, díky kámo. Tak a zjistil jsem, že na roboty je sniper taky hodně dobrý. Já jsem tam měl asi 500 zabití, ty vado. Úplně nejvíc týmu. Byla jenom to, aha. Noha teda, já nevím, co to bylo. Tam je ten. Musím hlavně opatrně, ten... Jsem strašně zranitelný. Oo, dominuje. Jo, jo, nám to jde. To je, jak se to říká, když, jo, to je napravení mé reputace z minulého dílu, jak jsem rozhlas snajpera, netrefil jsem ani vrata od stoly. Tak. Takže když, jo, aha, tak to nejde. To je křivý, ty šašku. Já taky. Bum. Kill streak, dva za sebou. Oh. Doktor! Ne, já nevidím! Bum! Tři za sebou. Yes, yes, you have three kills. Three. O hlava. Ty krávo, další hlava. Ty kráso. Pěkně, čtyři kily za sebou. Dvěstě. Hlava. Sezadu. Ne, pomstil se, ale měl jsem... Ty vole, mě tak málo. Asi jsme prohráli. Ne, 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 pojďte, pojďte, pojďte. Hm, tak. Tak jsme se snažili. Ty jo, škoda, škoda. Ani nikdo zabil někoho granátem. Ty vole, to jsem pěkně zabíjel, ty. Tak, a teď si ještě zkusíme... jak jsem říkal, zkusíme ještě Demomana. Demoman. No tak to jsme za... to byl odpal, vole. Na baseballu. Jdeme bránit. 25 kg, 14 kg máte. Minulý mi někdo říkal, že to je jenom score, já to vím. Ale já tomu říkám killy. Asi tam házíme bombičky, tak. Mám rád Scottish Resistance, že jich můžete název víc a rychlejš se to střílí, ale pomalejš pomalejš se to připravuje. A tak ono to vyjde asi na stejno. Tohle je heavy. Tady ti hodím ještě ty dvě, co můžu. 3, 2, 1. Ou, trefil mi hlavu. Sakra. Já jsem... Ty vás odpálí, tady ty. Ty... Ne!
Já jsem tam byl jediný a oni už to dávno zabírali, ty vole, trošku jsem ztratil přehled. Nevíci. Ty tady mají na artyře určitě celou dobu. Jo, tady to mám rád, tady jsem hodně dával za toho snipera. Kdy ještě nejdou? Bum! Tyjo, tam jich je. Zratil jsem rychlost, pane! Víte, oni přijdou. Ale zase pozor, se neumírá. Tak, hezky opatreň. Tyba, to nezabilo. Ale nikdo zabil za mě, takže dobrý. Já prostě musím za to zlej, pro mě to se dneska tak baví strašně. Nikam nejdeš, haj, zle jeden. A jsem rychlejší, kámo. Pohodička. Bum, hlava. Ty, já trefím s každou hlavu, ty. Já jsem strašný sniper, ty vole. Já jsem ho neviděl přes toho soldiera. Ty vole, já trefím skoro každou hlavu. Tak, to je věta pro vás. Ne, buďte rádi, že byli od vás daleko. Pozor! Zabiju však toho vzadu, nezabiju. Ne, oni zabili ten vzadu zase. Já se nemůžu soustředit, tam je moc těch lidí. Tamhle, tamhle. Ty vole. Já se nemůžu soustředit, ještě tady. Ne. Ještě tady okamžitý respawn. Nastavil jsem si server, aby to netrvalo dlouho, tak vás to neoživí, takže super. Ten sniper není dobrý. Tak, už nás skoro dobývají. A až nás dobijou, což je na 100%. Já už se ani nemůžu soustředit. Ty, my jsme obránili. Už mi to nejde. Tak, hlava. Bum. Tak. Pojď. Tak. No a já si myslím, že pro tento díl by to mohlo stačit, takže pokud se vám to líbilo, určitě nezapomeňte hodnotit a u příštího dílu se uvidíme, takže čau.